Já jsem se vlastně rozhodnul v polovině března, že si s Ondrou uděláme takový výlet po sezóně. Na Hoher Zomblik je to 3106 metrů vysoký kopec. Začátek jsme sice měli trošku ledovatý, nějaký problémy, ale pak neskutečně dobrý počasí, výhledy na Glockner, jako fakt paráda. Pobyt v horách je pro mě relax, hory prostě zbožňuju a když člověk vyjde někde nahoru a otevřou se panoramata jako tady třeba. Jsme v údolí Raudy, s Pepkem se připravujeme na výšlap. Mám z toho trošku respekt, přece jenom na ski alpech nejsem každý den, takže nějaká jistota u mě velká není, ale není to pro mě poprvé, takže těším se, co mi to tady nachystá a jdu do toho naplno. Nechybí to, že jsme si s Ondrou dali takovou svoji vlastní vložku, kde jsme se vzdálili partě a šli jsme prostě kousek dopředu a pak jsme si sjeli dolů, což byl úžasný moment v Prašanu. První 3-4 oblouky jsem byl takový nejistější, nebylo to úplně ono, ale pak jsem si to začal užívat a říkám další pocit, další zážitek do mýho života, který je k nezaplacení. Musím říct, že co pro mě je ten největší zážitek, je to, že jsem vlastně ty 3000 zdolal po svých, kde to na těch ski alpech, tak si toho člověk váží mnohem víc a takhle to prostě mám a je to pro mě relax, i když částečně je to i nějaká dřina. Sice mám v nohách 12 km, já nevím, asi 8 hodin výšlapu, 1500 výškových metrů možná. Je to náročný, ale tyhle výhledy, které jsou tady nahoře, to je něco neskutečného, co mě nabíjí a člověk si to hrozně užije. A je to něco, co fakt miluji.